Ahoj, vítejte v TriExpertu. Dneska se nebudeme věnovat běhání, ale regeneraci po běhání. Určitě jste někdy zažili ten pocit, že po dlouhém tréninku nebo závodu sezujete ze svých běžeckých bod a chodidla máte dobitá, unavená, potřebovali jste se přesunout do něčeho opravdu měkkého, pohodlného, protože vás ještě čeká třeba chůze k autu, nebo zkrátka prostě potřebujete chvíli stát na nohách. Značka Hokao Nene přichází s variantou Aura Recovery, buď v variantě flip, to znamená žabky, nebo slide, standardní pantofle, které jsou určené přesně tady pro ten účel. Jedná se o lehoučkou variantu, vyrobenou z extrémně měkké pěny, podobně jako všechny běžecké boty Hokao Nene, což v praxi znamená, že vaše chodidla budou jako v bavlnce a zároveň se dají tyhle ty žabky, respektive pantofle, nosit bez ponožek, což znamená, krásně vám budou dýchat chodidla a můžou odpočívat po náročném výkonu a vy nemusíte řešit žádné otlaky anebo dobité paty, dobité příčné klenby, unavená chodidla.